středo pohled nic nechtěla, takže těch kombinací bylo strašně málo. A samozřejmě mohla být tady vláda závislá na hlase komunistů nebo Okamurovi tehdejšího Úsvitu, ale myslím si, že to by pro tu republiku nebylo dobré. Pan premiér správně zdůraznil, že tato vláda přinesla lidem jak zvýšení životní úroveň, zvýšení bezpečnosti. Tady razantně klesá počet trestných činů, máme nejnižší nezaměstnanost, máme tady dobrý hospodářský růst, zvýšily se slevy na děti, to znamená i rodiny s dětmi si výrazně polepšily. A musím odmítnout také to, že naši situaci ta vláda skutečně nic nepřinesla, to není pravda. Poslední glosa, já taky nesouhlasím s tím, co říkal pan předseda nebo ředitel Transparency International, aspoň veřejně dostupný zdroj sociologických lidé vnímají problém korupce jako menší, než ho vnímali dříve. Ale stále je to nejzásadnější problém této společnosti a této země, když dáte... Ale klesá, a to myslím, že je důležité. Důležitý je ten trend. A jsem přesvědčen, že pro nás, pro všechny, je teďka velmi důležité, jak se s tou situací poradíme. Jistě pro nás nikoho není příjemné to, co se stalo, my jsme na začátku, já jsem nevěděl o existenci Čapího hnízda v době, kdy jsme vyjednávali o koalici, to jsem opravdu nevěděl. Ale kdybyste to věděl, tak byste tam jenom Babišem nešel? To nevím, to spekulovat zpětně, protože to samozřejmě by záleželo, v jaké by to bylo fázi. Ale pravdou je, že Čapí hnízdo bylo zásadní. Zdůrazním, že za prvé etické, že vůbec dochází takovému poslouchávání. Za druhé případně, že to byly úniky z těch, kteří to měli otrávit, že byla státní moci, tak pokud to zastávání, to se tím nehrálo a říkám, pokud je to pravda. Protože už jsme byli svědčí na těch podvrhů. Pokud je to pravda, a samozřejmě se tím zabývá prostě mocí. Protože tady je velké ohrožení svobody slova. A svoboda slova je elementární předpokladem demokracie. Co by mělo být, pane předsedo Kalousku, protože jste podpořili svolání té mimořádné schůze, co by mělo být výsledky? Jak by mělo zlušit? Volební komise zveřejní další informace o tom, kolik lidí pracuje té páté hodiny. Je pravda, že ten pohled, který ty si zmiňoval, je jeden možný. To znamená, že přišlo zhruba o 2% lidí méně, než přišlo před 5 lety, dokonce o 6% lidí méně, než přišlo před 10 lety. Ale na druhou stranu je to zhruba stejná volební účast jako v prvním kole. A tady opakovaně zaznívaly obavy o to, že ta účast v tom druhém může být výrazně nižší. Jednak Francie má stejně prodloužený víkend jako Česká republika, i tady je 8. květen, konec druhé světové války na státním svátkem. Jednak tady tomu počasí hlasování příliš nepřeje, na rozdíl od toho prvního kola, které se konalo ve slunečném počasí a poměrně teple. Teď tady prší a je docela zima. A potom samozřejmě jsou tady výhrady vůči těm dvěma kandidátům, kteří postoupili do druhého kola. Je mnoho lidí, kteří si prostě mezi nimi nemohli vybrat a je pravda, že to, co tady fungovalo ve chvíli, kdy poprvé a vlastně jedinkrát do těchto voleb postoupil do druhého kola kandidát Národní fronty, když se k němu dali dohromady všechny demokratické síly, takzvaná Republikánská fronta a 80% lidí hlasovalo proti Jean-Marie Le Penovi, tak proti jeho dceři už ten odpor není zdaleka tak velký, jako tomu bylo tady. Příkaz Paříže, zpravodaj České televize Michal Kuba. Michale, díky. Nového prezidenta vybírají i Francouzi, kteří žijí v Česku. Hlas můžou hodit do volební urny na ambasádě v Praze. A před velvyslanectvím je kolegyně Michaela Vašinová. Michaelo, dobré odpoledne. Kolik lidí přišlo volit? Pěkné odpoledne. Dobrý den. Aktuálně mění podle toho, kde závodníci zrovna běží. To znamená, dá se říct, že před Prahou maximálně posledních 20 kilometrů, tedy směr od hořejšího nádrží přes nádrží kapitána Jaroše až na Tepeňský most a potom do cíle na Staroměstské náměstí. Závodníci chcete za sebou zpět hodně. Vykloníte dopravní omezení se mění aktuálně. Já jsem zároveň tak, že se a náměstí budou mít na svobody. Omezení se také týká
tramvají, která směřují do centra hlavního města, tedy například jedničky, patnáctky, dvojky, trojky a další. Policisté proto vyzývají, že musí lidé cestovat do centra Prahy, aby použili hlavně metro. Když se vrátím zpátky k tomu závodu, tak samozřejmě ti elitní běžci už jsou v cíli. Pražský maraton je také považován za mistrovství České republiky v maratonu, kde obhájil titul Petr Pechek, ženský titul pak získala Petra Pastorová.